28. října je konference PPCE v Bratislavě. Budu nad ní přednášet o tom, jak s pokročilou automatizací je důležitý mít i tak ty kampaně pod nějakou kontrolou. Současné doporučení, že jo, jako nestrukturovat kampaně, všechno nechat na machine learningu, dostane jako nejvíc dat, bude potom nejvhodnější učení. A společně se podíváme na to, jak se vlastně potom zkontrolovat, jestli ty kampaně opravdu prodávají to, co jste čekali, že prodávat budou. Jak se vytvořit nějaký základní přehled Google Analytics, do toho to si můžete zkontrolovat, nebo potom jak si udělat o něco pokročilejší přes Google Analytics appinu. Co mi přijde na konferenci úplně super, tak kromě toho, že tam budou čistě technické přednášky, tak je tam dost strategických, které vůbec jako řeší úlohu PPCčkaře. A to je něco, co se mně bude jako čím dál tím důležitější s tím, jak bude vlastně automatizace dál pokračovat. Takže za mě určitě doporučuji a těším se, že se tam uvidíme.